Dělej. Mám z toho respekt. Hoří, vole. To hoří. Pí, za 10 sekund je horká ta půlka, dělej. Dělej, to nic není. Čekuj to! Vykopni to! Dobře. On to vypadá zapalené. Z toho ti bude drsně zle. Maršal Malinovský. Zapalený abs. Jedu já. Pičo. A ti naleju. Já nevím, vole. Počíkuj tam. No, to vyjde. To vyjde ještě pro mě. To rubne. Ještě bota. To je ještě stará nesení. Je to zapálen, to jsi zapálen, ne? Píček čuba na hlavě, vole. Zablitek, hej, podrž mi. Bez toho to nedáš, vole, to tě spálí jak pičo. Vem si ten zablitek. Jak vím točit to? Hej. Hej. Zapal to, vole. Botána? Vykopni to. Doži, vole. Hej, proč? Trochu, vole. Sorry. Čest! Ať to ti nehoří. To ti nehoří, jo, kurva. Můžeš má chaček. Můžeš má chaček, kurva. Nastav. Teď to naleju, pak mi dáš ten foťák a ty to vypij. Vykopni to úplně. Na? Dělej, to za 10 sekund bude horká půlka. Počkej, až to dostane do ruky. Zatem si to, kurva, bo to ti zhoří vevnitř, Dělej. pičo. Dělej to, kurva, pij. A mi to zavřeli, pí do piče. To je horké jak piče. Kurva, dělej. Dělej, vole. Pij. Dělej. Zapal mu to, vole, to musíš... Čekej. Já to lopu. Ne, otevři trošku pořádně a vyklop to, vole. To nejde, vole. Ty si to vždycky Zapal si to, pičo. No, já to možná to vypiju tak. Ne, to nemá ty grády, hej. To nemá ty grády. Tam nedávej to na arty vůbec. Teď už ti to nebude hořet Dávej to, kolem. vole, hned. Otevři pusu. Zapij to, ty pičo. Zapij to. Moje půlka. Nemůžu to zablíkej. Tady. Obyčejná voda, ty idiot. On už to má. Sorry.